Představte si, že najdete mrtvou ženu uprostřed norských hor. Nevíte, kdo je. Její oblečení nemá štítky. Věci, které by mohly prozradit její identitu, jsou odstraněné. V kufrech má několik paruk, oblečení, zahraniční měny a dokumenty a hotelové registrace, používá v nich různá jména. Policie začne postupně zjišťovat, že tato žena cestovala po Evropě a zřejmě se velmi snažila skrýt, kdo skutečně je. Potom přijde ta největší otázka, kdo byla žena z Isdalu a proč zemřela v plamenech? Je 29. listopadu 1970. Nedaleko norského města Bergen procházejí muž a jeho 2 dcery údolím Isdalen. V místě, kterému se někdy přezdívalo údolí smrti, objeví něco děsivého. Na svahu leží tělo ženy. Její tělo je těžce popálené. Některé její osobní věci jsou rozházené kolem. Policie okamžitě začíná vyšetřovat, jenže hned na začátku narazí na problém. Nikdo neví, kdo ta žena je. Policie začne pátrat po její identitě. Zjistí například, že žena byla vysoká přibližně 163 cm a měla tmavé vlasy a hnědé oči. Jenže její oblečení neposkytuje téměř žádnou pomoc. Z některých věcí byly odstraněny štítky. Identifikační údaje byly pryč. A potom policie objeví něco ještě zajímavějšího. 2 zavazadla na nádraží v Bergenu. Jejich obsah patří ženě nalezené v Isdalu. A právě tyto kufry začnou odhalovat její podivný život. V kufrech se nachází oblečení, boty, kosmetika, brýle, paruky a několik různých měn. Některé věci mají odstraněné identifikační značky. Policie také objeví poznámky, které pomáhají rekonstruovat její cesty. Žena cestovala mezi různými místy v Norsku a Evropě. Jenže nejzajímavější nejsou samotné cesty, jsou to jména. Policie zjistí, že žena se v různých hotelech registrovala pod různými identitami. Nešlo tedy jen o jednu falešnou přezdívku. Vyšetřovatelé nakonec spojí s touto ženou nejméně 8 různých jmen. Jednou byla například zapsaná jako Genevieve Lancier, jindy jako Claudia Thielt. Objevila se také další jména. Měnila si data narození, adresy i další osobní údaje. Některé registrace byly vyplněné francouzsky, jiné německy. Často uváděla belgickou národnost, jenže policie nedokázala žádnou z těchto identit spolehlivě potvrdit a tím vzniká jedna z největších záhad případu. Proč se někdo tak systematicky snažil skrýt svou identitu? Poslední spolehlivě doložená stopa pochází z 23. listopadu. Žena tehdy opustila pokoj v hotelu Hoodheimen v Bergenu. Zaplatila v hotovosti a požádala o taxi. Potom její stopa na několik dní mizí. O 6 dní později je nalezeno její tělo v Isdalen. Co se během těchto 6 dní stalo, to přesně nevíme. A právě tato mezera v časové ose je dodnes jednou z největších otázek případů. Vyšetřování se samozřejmě zaměřilo také na příčinu smrti. Bitva přinesla důležitou informaci. V jejich dýchacích cestách byl nalezen i saze, což ukazuje, že v době požáru dýchala. V krvi byl také zjištěn oxid uhelnatý a v těle byly také nalezeny barbituráty. To znamená, že její smrt nebyla tak jednoduchá, jak by se na první pohled mohlo zdát. Samotné nálezy ale podle pozdějších hodnocení nedokazují jednoznačně, zda šlo o sebevraždu nebo zda do její smrti zasáhl někdo další. A právě tady začíná jedna z nejslavnějších teorií. Byla Isdal Woman špionka? 70. léta byla obdobím studené války. Žena cestovala pod falešnými jmény. Měla několik identit. Cestovala po Evropě. Některé její chování působilo neobvykle. To všechno vedlo ke spekulacím, že mohla pracovat pro nějakou zpravodajskou službu. Jenže pozor, nikdy nebylo prokázáno, že byla špionka. Norská univerzita v Bergenu
upozorňuje, že kolem případu vzniklo mnoho teorií od sebevraždy přes vraždu až po špionáž. Další zvláštností byly její poznámky. Na první pohled vypadaly jako nějaký tajný kód, kombinace písmen a čísel. Vyšetřovatelé je ale nakonec interpretovali spíše jako záznamy míst a dat, které navštívila. Také možná nešlo o tajnou šifru. Přesto tyto poznámky pomohly vytvořit obraz ženy, která hodně cestovala a zároveň se snažila po sobě zanechat co nejméně informací. Případ ale nezůstal navždy jen v archivech. O desítky let později se k němu začaly vracet noví vyšetřovatelé a odborníci. Moderní technologie nabídly něco, co v roce 1970 nebylo možné. DNA analýzu a izotopové testy. Analýza jejich zubů pomohla zúžit oblast, kde pravděpodobně vyrůstala. Výsledky ukázaly na oblast ve střední Evropě, přičemž další interpretace ji spojují zejména s oblastí kolem dnešního Německa a západní Evropy. Ale ani moderní věda zatím nedokázala odpovědět na nejjednodušší otázku. Jak se jmenovala? Po více než 50 letech tak máme překvapivé množství informací. Víme, kde byla nalezena, víme, kde bydlela, víme, že cestovala, víme, že používala několik různých identit, víme, že po sobě zanechala kufry plné věcí, víme také mnoho o její DNA a pravděpodobném geografickém původu, ale stále nevíme její skutečné jméno. Nevíme, proč svou identitu skrývala a nevíme s jistotou, jak přesně zemřela. Možná byla obyčejnou ženou, která před svou minulostí utíkala. Možná měla důvod používat falešná jména a možná za její smrt může skutečně někdo stát. Ale žádná z těchto teorií nebyla definitivně prokázána. A právě proto je příběh Isdal Woman tak fascinující. Více než 50 let po její smrti stále existují stopy, stále existují dokumenty, stále existuje její DNA, stále existují lidé, kteří se snaží zjistit, kdo byla, ale jméno stále chybí. A možná právě proto se její příběh nikdy úplně nestratil, protože některé záhady nezmizí ani po desetiletích. A tím se dostáváme na konec dnešního videa. Co si myslíte vy, kdo podle vás Isdal Woman skutečně byla a proč používala tolik různých jmen? Myslíte si, že šlo o špionku, ženu utíkající před svou minulostí, nebo podle vás existuje úplně jiné vysvětlení? Napište mi svůj názor do komentářů. Jsem opravdu zvědavá, jakou teorii máte vy. Pokud vás baví skutečné záhady, nevyřešené případy a příběhy, v kterých dodnes nemáme všechny odpovědi, dejte videu like a přihlaste se k odběru. Děkuji za dokoukání až do konce a uvidíme se zase u dalšího videa.